Tak to asi nebyl pohár. Hlavně jsme byli na MTB tady na tom minulej závod a pustili je z kopce. No to vím. Teplý maminky je tam líčí do toho. Tak takhle malinké informační šupa. Měl jsem bohu, co bude jít, že jsme byli tam na tom panelu prostě. No a tak to je to většina, tady je tady. Je to tak, poznali jsme určitou část trati a to je vždycky taková věc, lidi chodí, tady se stříká, teď se bude akorát, jak to vypadá tam, kde se chodí na trati a tak, a naše největší průměří z celého té dodáte, kdy se pohybujeme na pár metry, vždycky cíly a bohužel tu trati vlastně, když jsme hrazili za znamení a po závody. Takže jsme většině na tom, že jsme se taky trošku prošli a běžíme zpátky za vámi do. Já jsem se chtěl zeptat, jestli dovést to lepší počasí, my jsme rádi tady za tohle, ale mělo by to vydržet? Já si myslím, že spíš ne, protože my, co jsme přijeli, každý říká, že ve 12 hodin má lepší prše, ale budu doufat. Tak to vidíme. Zeptám se ještě k tomu, co se chystá ve prezentaci na ten střech, jestli tam jsou nějaký plány, aby třeba organizace nebo tak doslova vypustené zavítnou, aby to byla tam vstupnější než kolem, nebo to necháváš takhle nějak, jakože na klukách samotný. Takže na klukách samotný, to jsem teď mluvil, ten jel atráť a on je ve vynikající formě a kondici. Jara nepřijede, protože jsme se rozhodli, že potřebujeme body do olympijského rankingu, takže dneska jsou závod na... Adame! Adame! Já na Slovensku a Ondřej, nebo kdokoliv z našich zítra tady by to pro nás bylo úplně ideální, protože to je docela velká potřeba. Super, vidíme za rozhovor jenom takhle krátké rychlé vstupu. My samozřejmě se přesouváme na tu cílovou letu mezi Medvěd Bomber, kde rozdávají... Kdykoliv může zaznít pokyn. Start! Tak a jeden pokyn! Hezky, pěkně, pojď. Hop. Bela Víková, nejrychlejší. S číslem 10.07 za 2.35. Správně, my jsme říkali holky a kluky, ale zatím jenom děvčata. Druhá, Nela Drábková. Dojíždí i Babeta Sluková s časem 2.53. No a Brambory tak si odveze za to čtvrtý místo Hadra Brabcová, trošku nepopulárně. Vybírá body, samozřejmě každý, kdo dojede do cíle. Je vidět, že na Andrejku toho bylo moc, švihla tady s kolem. Každopádně pojďte nám udělat děvčata místo, ať můžou dojíždět další vaše soupeřky. Dojíždí do cíle i Ela Surovcová, Emma Linertová a Barča Blechová. Barča Blechová ještě do top ten se vejde na tom 8. místě. Ještě, pojď, ještě kousek, šlápni do toho. Pojď tak si pro to tady slyším.
Nejča Weinerová, 9. místo a 10. Kristina Hotáková. Kristý to taky zvládá tedy do tý top 10, do tý top 10, jak se říká, Pavle. Ale každý bod se počítá, to znamená i 11. 12. místo Františka Lenová a teda Frajdová, která jsou v cíli. Tak určitě pozbírali spoustu zkušeností na tom travnatém mokrém terénu. No já teda musím vzpomenout ještě na ten start. Já si myslím, že skoro bychom dohnali to Nové Město. Ještě malinko scházelo, ale ne moc. Teprve se nazývá. Teprve se nazývá. Jo, ano, přesně tak. Go! Tak makej, makej, pojď, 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 jak tam se nás slyšet ty diváky, tak pojď, pojď! Budějovský, Lodr, Severáč, Kopek, Rybář, Bondy, Vašiček, Orsava, Havlík, Icha přinosil dobrý... Přesně tak, podporujeme nejenom na startu, ale... Tak pojď, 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 makej, makej, Takže první, druhý místo. Lodr Oliver, Sebastian Pňovský dvojka a uvidíme, kdo půjde na té trojce a už je tady Marek Semerát. A kdo si odveze brambory? Tady pěkný špurt finálový. Štěpán Bondy bere čtvrtku, Krištof Rybář pětku. Opravdu vyrovnaný souboje, když si podíváte ty rozestupy, které tam svítí na té světelné tabuli. Chlapi, já poprosil bych vás, aby se přesunete ještě kousíček výš. Matyáš Rsová šestka, sedmička Patrik Škopek. Jsme lehce za půlkou, v té výsledkové listině Honza Havlík, osmička. Krásná práce, gratulace, sláva vítězi a čest poraženým. A bylo odstartováno. A teď chceme slyšet diváky, jak se fajně v peci. Nevadí, pojď, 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 pojď! Nic není ztraceno, pěkně pojď, šlápni do toho! Ztratí aktuálně, bojuje Kolářová, Novotná, Jirásková, Suková, Fridrichová, Výborná, Svobodová, Kroupová, Králová. Tak zapadněte ještě v těch posledních pár metrech na tu cílovou lajnu. Přes je pět minut, co holky na trati. Čtvrtá startový číslo na Říníka, svýho majku dovezla do cíle na první pozici, Babeta Kolářová, vedoucí jeskyně. V této věkové kategorii 5 minut 6 vteřin. Soboru druhého 10.22, to je číslo Emy Jiráskové. Druhé místo. A třetí, Gotilda Sluková, krásná práce, gratulace. No a kdo si odveze ty pomyslné brambory, za tu bramborovou medaili. A čtvrtá, Karolina Fridrichová, holky vítejte v cíli. Poprosím, ať pomalinku odjíždíte z toho cílového prostoru, až uvolníte ten koridor. A my pokračujeme, cíl je i Mariana Výborná. Šestá, Jola Kroubová, sedmička Justina Novotná. Pěkně holky, gratulace, jeli jste krásně. Těch téměř 6 minut na trati teďka pro tu druhou polovinu. Kajlo bylo opravdu brutální, holky nám tady padají. Lára Svobodová devátá a do top ten ještě to tam natlačila Emilie Jarošová. Holky, posuňte se. Pěkně. Holky, jak pomalinko odjíždíte z tohohle prostoru. A žádný slzy. Bláto se musí se slzami, s potem. Opět vypětí. Prosím vás, posuňte se. Eliška Králová, Alexandra Pělůchová, holky čau. Aňa Paříková v cíli. Holky, na pohodu. Jeli jste krásně všechny. Aneška Lašková je v cíli. Stejně tak jako Aňa Paříková. No a potlech samozřejmě patří všem těm, který teď přijíždějí do cíle. Aneška Bažantová je v cíli, Aneško vítej. Aneška, krásná práce, stejně jako od Joči Rosové. A 20. přijíždí do cíle. Linda Zemanová, za ní je Anička Reková, 21. místo. Bára Zemanová, 22. Holky, vítejte. A žádný slzy tady nechceme vidět. Káťa Hyklová, ahoj. Jolana Blašková, 1092. A 25. přijíždí do cíle další jedna. A teď chceme slyšet diváky, jak se fandí v peci. Fandíme!
Jak se říká na sjezdu, pusty brzdy. Nebo já mám ještě rád takový to šlapej. Jako, gratulace Honzovi, takhle na nás za to první místo. Jste hledat, nevěřený, vyježděnej. On to si to držel asi od začátku. Opravdu 4,46. Tomu, takhle dlouho mu trvali dvě kola. Ten majster, Karel dostane takzvaně do rudu, ale teď už všichni pořadí. Druhý, tak. Oliver Mečláč, Michal Bratáč za tři, když se s tím porovnali s těma okruhy. Takže určitě pokles pro všechny, kteří i teď přijíždějí stále do cíle. Takže Širiček 40. absolutně. No a 41. Odřejíše. Ondřej, vítej v cíli. A já tu mám aktualitu. Pokud je zabrousíte na www.pohar.mtb.cz, tak najdete aktualitu první závod českého poháru, na které se právě nacházíme v Mamejši. Výsledky kategorie MTB, to bylo na stránkách www.mtb.cz, se můžete podívat na výsledky z třetího závodu, který jsme udělali dopoledne. No a máme zmíněné dvě minuty, tady to je 12 hodin, trenéři jak žákovských kategorií, tak to je první dama a pustíme to zase opět pěkně na ostro, tečka na dvě. Česká Ondřej Zelený 37,56.
potlesk pro Ondřeje na tu spirálovou rovinku. Kudy se k nám řídí další z jezdců. Nyní číslo 755, tedy víme, kdo je druhý mástr. A není to nikdo jiný než Josef Skrýval. Čas teď už přivítat. Hlavně tedy 750 jedničku Jiřího Chybu 41.03. Mně stačilo to možná přečítat, no to jo. Já jsem to Dávej, hop. Tak určitě zajímavý souboj o druhé, třetí místo, který ještě není rozhodnutý. 303 vítězka. A to je Kačka Sajdová, Hanka Víková byla rychlejší, ale Gotwaldová bere trojku. Takže holky, krása, gratulace. Řekněme, že Kateřině to trvalo přesně 13 minut, 31 sekund, aby zajela to své kolo. Hanka Víková přidala 2,2 sekundy. Vláček o 87 jezdcích nám aktuálně projíždí po sjezdovce. Je to slušná bahení lázeň, slušná bahení vřava. A vězte, dámy a pánové, že srovnat se tam mezi těmi kolegy závodníky tak, aby vám vyšla vaše stopa, samozřejmě ideálně ta nejrychlejší stopa, a aby vám neuklouzla, tak je aktuálně více než náročná věc. Místo druhé, trojka,
teď už si může říct i Kuba Mušálek, že to stálo za to, že to bylo dobrý, prostě třetí místo. Ale my už máme na dosah i 903. Pojď, ještě to stáhneš. Šimon Brabec, gratulace k té bramborové medaili. To znamená, 4 borci z těch 83 už to mají dneska za sebou, ten těžký, náročný okruh, opravdu těžký, náročný pasáže. A už to tak je začátek, nejrychlejší čas v této kategorii. 5-6 Aleš Blažek, David Svoboda, pánové, vítejte v cíli. Ztráta na vítěze, nějaká minutka, 23 vteřin. Takže vás tady, chlapi, vítáme. Tohle samozřejmě pro všechny, kteří dojíždějí do cíle. Teď to byl Tomáš Hájek, 8. Kuba Tesařík, 9. Zanek Kuběna. A bo top ten ještě Senejder, tak se tady za ním 11. Marek Nechuta, 12. Lukino Raška, 13. Robert Mitáš, 14. Denis Vašiček, 15. absolutně Dominik Kukla. Svěřen tím je právě sportovního ředitele tady tohle svátku všech bikerů a bikerek, hodní slavíčka. No, 11. místo vraní zatím aspoň. No a vidíte sami, že holky se s tím hrvou statečně. Kačka Dušková 12. Kačka Ulmanová 13. 14. 15. 16. 17. 18. místo. Tady pěkně nadělený holky už. Markéta Doležalová 14. 15. Kája Nováková. Pravdu už každá jede takzvaně za svý. 16. Anna Panušová. No, tady příčerná skupinka, dva maďarské dresy, takže Regina Bruchner z Maďarska, mezi nimi ještě Anna Dingová a Sonja Greman. Hungary a Kateřina Bérová, 20. Trka Cibulková, 21. Kresto Makej. Všechny mladé nabité holky, ročníky narození, ještě to můžeme prozradit, protože zdaleka není za co se stydět. 2005, 2006, opravdu mladých před. Barko Jamazovky. Terska Cibulková, 21. 22. Tak zase už to tady je pěkně nadělené. Pěkně, pojď. Zvoníme do toho dalšího, do toho druhého, to je Julča Králová. Čtyřistodvanáctka, pěkně, pojď, makej, dávej, nalož to tam. Ještě jednu rundu máš před sebou, Nikola. Hanáková, která tady slyšného Bača Kalčíková a Jana Beranová. Koukne Pepu, Miraj, když nebude Miraj, tak dáme Pepika Laufra. Třeba. Buď a nebo. Nebo Karla Gota, to musí zvládnout sám. 435, pěkně, pojď. Nikča Kubíková. Ještě do jednoho kola. To násil a elán. 491, finish. A je to vítězka, je to tak, 401, Eliška Hanáková. Eliško, prosím tě. Já jsem tady zapískal trošičku. Jsi schopná několika málo slovy takhle sdílet svý pocity, přímo live? No, to hrozně odsvěští. Co to bylo nejtěžšího z toho tvýho úhlu pohledu? Teď jsi vypadala, že jsi jela úplně na pohodu, jako bys měla jít ještě do dalších, aspoň dvou okruhů. A přesto řekneš, že to bylo těžké. V čem to bylo těžké pro tebe? Hlavně ty mokrý kořeny na vrhy dělá tlapy. Už to začnou hodně kouzat. Co ten jump tady, co ten mustek? Nepřemýšlela jsi, že bys to tam střihla z té aleny do té Bčkový, jak to tam předváděli některé ty soupeřky? To ne, dnes už tam byl jeden z nejlepších, říkáš. Super, gratulace, samozřejmě přeblíž do čistého. Jo, takhle na dálku ti podávám ruku, třebu pravici a potkáme se při tom slavnostním ceremoniálu. Gratulace, díky moc. Eliška Hanáková, 26-23.
luxusní čas. Pink Edition startovního čísla pro tyhle slečny. No a je to Natalie Kaufman. Bubo, možná s tou bys mohl udělat rozhovor. Jsi takový angličtinář. Excited about your race. V každém případě teď už víme, kdo dojel třetí, a je to Vanda Vlasková. Vandí, gratulace. Gratulace, Vandě. So, Natalie, how was your race? It was very hard, yes. Was there some special place that was specially exhausting for you, or specially hard? No. Přesně tak. Hon za každým bodem do celkového součtu bodování českého pláju v Cross Country Olympic. Zatím všichni volí tu A-lineu. To je ten jump. Nikdo to neobjíždí. Jo, ale tamhle. Po cyklu krosařskou. Je jasný, že při tom tréninku většinou tam každý najížděl do té ideální stopy. Tak přece jenom, když se tam vrhne ta smečka těch 5, 6, 8 borců, kteří lokem na loket si to tam rozdávají, strkají se při tom nájezdu do té ideální stopy. Co si budeme povídat, rozhodnout se teďka před skokem, že z toho sleze rider není úplně ideální a ty před ním nemají moc šanci tam něco dobrzdit, odbrzdit, vyklapnout a udělat to stejně, takže určitě nám se teďka vyplatí už to tam prostě poslat. No a mezi tím, co kluci tam soupeří na těch prvních metrech, tak a další zdívek, snad už předposlední, jestli se nepletu, by měla být 1, 2, 3, 4, 5, 6 borců. Teď už zase na dělení při tom stoupání po té rozbahněné sjezdovce. Další hlaví, dotahuje tady na tu první šestici. Jedno kolo do cíle, necelé 3 kilometry pro tuhle skupinku, která už protěla ten cílový koberec. No a vyhlížíme další a další, teď už samozřejmě to bude rozsekaný, jak se říká, zase slangově, už je to hodně nadělený, už opravdu každý jede takzvaně za svý. Posud se jste málo slovy. No, pokud bude mít tolik energie, jako má teď na rozhovor, tak ti řekne to, co neví. Posud se Česka. Je to Ondřej Novotný, vítěz kategorie Žáci 2. Ondřej, prosím tě, několika málo slovy, mohl bys zhodnotit své vystoupení v dnešním závodě. A než tak uděláš, 801, Jakub Elpatry. Ondro, gratulace. Gratulace taky Jakubovi. Jak to vypadalo? A Ješkovi. Je mi jasný, že je to potřeba vydejchat. Reprezentační trenér ti taky jde popřát. Samozřejmě i tvůj trenér, Dukli Praha. A Ondřej Novotný ještě jednoho představu. Tak hele, zamávejte nám, usmějte se na nás. Ahoj. Čau. Tak my si vás vyfotíme, natočíme a můžeme pokračovat. A mám tady prosbu o jeden ze závodníků, který startoval teď v závodě, ztratil svůj cyklokomputer, tak pokud byste našli někdo Garmina, v podstatě je to drahý cyklokomputer, ale ty data se mají k ničemu, tak zkuste odevzdat. Opravdu vyhlašujeme takové pátrání po Garminu. A odezdejte nám ho tady, my ho přidáme majiteli, který je teďka Jož, čistý spotky s Racing Team. No krásný matka, krásný tým, čistý spotky s Racing Team, Sebastian Jaroš. Vystupila dvojka, putuje dnes ke skvělému Mikláši Grohovi. Autor Team Stupno má odnalou klubovou příslušnost. Ahoj. Čau kluci. No a vítěz tohoto kategorie, nebudeme to zbytečně natahovat, Martin Dvořák. Jsou moc vysoký stupně vítězů, no. Jasně, tady potřeba s rozvahou.
aby to bylo o té radosti, když se dívám na Sebastianka, který je tam takový jako trošičku, takový, jestli má plakat, nemá plakat, a teď už se to zlepší, teď už se to určitě zlepší. Strýda Péťa, Jaďa Marek, předseda svazu cyklistiky, předává z medaile. Kluci, to je ten hodnej strejda, to je pan prezident cyklistického svazu teda. To je hodnej strejda, rozdává bombony, dává medky a diplomy. Takže ještě jednou místo třetí Sebastian Gyeroš, druhej Mikola Šikro a jednička Martin Dvořák. Místo druhé, Amélka Málková. No a jednička, ta jednička je dneska Amélie Lodrová. Holky, máváme, dneskáme. A rozhodčí to tady paní pevně v rukách. No a potlesk pro vítěze. Tak ahoj, my tě zatleskáme ještě jednou. A šup, pomalý budou. Jdeme na holky, 5-6 let věku, místo třetí. Sofie Hotáková, rozec Amulet Team. No a redakce také budou Baka Kondová, Baka. Alenka Fanfuríková vybojovala druhé místo. A vítězkou se stala barva Petra Super Sidelight Teamu. Anna Cicháková. Anna Magdalena Cicháková. No, z týmu Fitres Superior. Autor tým Stukno a Dalek Weiner místo třetí. Místo druhé rovnou teď obsadí z Kolína Daniel Kovář. A nejlepší, nejlepší, nejrychlejší, nejrychlejší v této věkové kategorii, to znamená numero 1 jednička, plzeňský borec Matěj Málek. Kdyby někdo zapomněl za tak krátkou chvíli jména těchto výborných závodňáků. Tak my se zopakujem. Daniel Weiner, třetí místo. Místo druhé, Daniel Kováč. No a nejnabitější z téhle trojice byl a je jednička Matěj Málek. Máváme, díky moc. Ještě se budu rozdávat červený křivkovky. Místo třetí, mezi holkama. 7-8 let věku. SKV, týmový dres a Babeta Sluková. Místo druhé. Jde do týmu Čistý Sport Kids Racing Team Nele Drátkové. A na ten stupínek nejvyšší s tou jedničkou si vystoupá v dresu týmu Bike Club město Touškov. Nela Vítková. Bike Club město Touškov. Krásná práce. Jo, do Touškova Duratek a Duratek do Pece. Je vidět, že už to má holka pěkně nacvičený. A strany 8 let věku. Marek Semerá, Mitas Mercedes-Benz Praha Trek. To je trojka. Dvojka. Sebastian Pňovský z týmu Silviny Team. Auto Škoda Mladá Boleslav a vítěz téhle věkové kategorie Oliver Lodel. Jo, tak by to mělo vypadat. Tam uvidíme, asi Oliver umí zaparkovat svýho bajka. Schválně? Ne, jenom ho nechte, je to vítěz. Ať to má zasloužený. Má to zasloužený Oliver, určitě. On nás trošičku mátl tím svým hárem, svůj tým přilby, který mohl vyčetí Sluková Tyka, SKV. Místo druhé, Eva Jirásková, Mita z Mercedes-Benz Praha Trek. A vítězka nejrychlejší z nejrychlejších, nejlepší z nejlepších. Babeta Kovářová, to je auto Škoda Mladá Boleslav. A v Kubalkách od Jarku Kulhovýho Kuzle. Místo třetí, Michal Predáč, Duma Praha. Místo druhé, Oliver Pečvář, obrátej kolo, Trek Bikes. A jednička je do týmu Bike Clinic Junior Team Jan Vajsejko. Parádní
jasnou krátku na hory hobíci. Vyhlašujeme pětku nejlepších rajdů. Místo páté Michal Kravač, CK NTB Maraton Hlinsko. Ještě čtyřku. Apač, Loko, Trutnov a Petr Adámek. Trojka, Jirka Vondráček, česká spravitelná specializní junior FBB tým. S týmu Nutren Specialized Racing, druhé místo Michal Kozel. A vítěz je v barvách týmu Moravec a je to Petr Šik. Takže to projedeme. Pětku veze domů Michal Kravač, CK RTV Maraton, čtyřku Petr Adámek, Apač Loko Trutnov. Trojka je dnes Jaroslav Vondráček, česká spořitelná Specialized Junior RTV Team. Dvojka Michal Kozel, Nutren Specialized Racing. No a jednička, Moravec Team, Petr Šich. Už běží, já už ho vidím. Už prý na jedničku nemusí. Já musím vyžehlit ten dres, ten týmový dres, ten týmový trikot. Gratulace se ukazujeme. Takže jednička Petr Šich, dvojka Michal Kozel, trojka Jarda Vondráček, čtyřka Petra Dámek a pětka. Jedeme na další věkovou kategorii. Kategorie Master Silver do motorování. Místo třetí Jirka Chyba, Nutren Specialized Racing Team. Místo druhé Josef Šejbal, cyklografy Holice. A vítěz téhle věkové kategorie Masterů týmové dresu Elven Mercedes Mitas Ondřej Zelený, mistr Zelený. Možná bude hruzička na Ondra Zelený, už odchází. Vám děkujeme, pánové, jdeme na žákyně jedna, žákyně mladší, místo třetí. Místo třetí Amálie Kotvaldová z týmu Moravec Tým. Místo druhé Hanka Tyková, Dukla Praha. No a nejrychlejší jednička z týmu SK Edy Team Setín, Kateřina Sejmová. Něco se tam domlouvá, něco si tam čekají vše. Kačka, kačka, k sobě, kačka se. Tam diktuje. Tu směr, stejně jako se písemkou z matiky. Jo, před písemkou z matiky, díky moc, prej. Tak, holky, díky moc. Jdeme na kluky, kategorie žáci jedna, to znamená mladší žáci. Kuba Mušárek, hrd pro tým Opava, místo třetí. Místo druhé, Petr Zeman, Bike Club, město Touško. To je Sokolpa, Cyklopenda, týmový dres a jednička, Krištof Dožan. To si tyhle mladé pány zapamatujte. Jakub Bušal, hrub pro tým Opava, místo třetí. Bajku město Tůško, místo druhé Petr Zeman. A to je Sokolpa, Cyklopenda, týmový dres Krištof Dožan. My vám tleskáme, vy nám zamávejte, teď to uděláme opačně, děkujeme, odjeděte. Díky moc chlapi, budeme se těšit zase někde. Máme vás natočený, máme vás vyfocený a jdeme dál. Žákyně, žákyně dva, starší žákyně, místo třetí, Vanda Plasková, to je autoškola Mladá Boleslav. Místo druhé, Natálie Kaufmann, RSV, Schwarzenberg Team Auto Rido. A vítězka, Moravec tým, týmový dres, Eliška Honáková. Eliška nepoužila stojan, je vidět, že umíko obřízně tam ozeď, ale i reklamní banér. Úsměv. Vanda Tlasková, Natálie Kaufmann a Eliška Hanáková. Společná fotka, společný selfiečko třeba na tý jedničce. Jasně, užívejte si to, zasloužíte si to.
To vám tleskáme, nezvíš naposled. Děkujeme. Poslední kategorii, kterou jsme startovali něco po té 16. hodině, tak byla kategorie Žáci 2. Václav Ježek, Ivan CS, autor tým Zatři. Místo druhé z týmu Ivan CS, autor tým Jakub Elvaby. No a jednička zásluhou vítěze této věkové kategorie putuje do týmu Dukla Praha a vítězem je Ondřej Novotný! Ondra, jako bych nevěřil, že ho budem vyhlašovat. Je asi svůj závod, jak je tak? Dohromady! Tleskáme, máváme, číslo jedna Ondřej Novotný, Dukla Praha, Jurka, Jakub Elvaby. Ivan se z autor týma je týmový kolega Venca Žekvačí. Děkujeme moc. A když to závodí.